basic. Not that I am just. Kaya bomba. This era na dojka. This is krásny basic. A ona umí se skočit z ty výšky, nebo musíš jít se skočit sama? Ne, se nebojí, je to teda na ní docela vysoko. Radši by ti skočila na rameno. Mini pejsku, skoč. No, no, kudy skočíš? Je to moc vysoko, asi. Mini pejsku, skoč mi na záda, mini pejsku. Pojď sem.